Capra Editar ve startovních boxech, ale osmička Nice Tiger stále s poměrně velkým odstupem a v tomto okamžiku byl dostih odstartován, takže Prairitarf, respektive Nice Tiger, do dostihu neodstartoval, startovní číslo 8 mimo hru ještě na počátku dostihu. Cena Schellerovi na druhé kategorii na 1800 metrů je už několik desítek metrů po startu a tempa dostihu se ujímá Carcassonne sledovaný Marciem, na třetím místě pak Cvála Averansom, na čtvrté pozici je to Charnela a společně s Charnelou je tam Budapest a také Šáky. Na šesté pozici následuje Mou, dále potom Asiak, dále Tullamore a Prairitar v pole uzavírá. Aktéři se blíží k metě 1200 metrů před cíl dnešního druhého dostihu ceny Shell. Tempa dostihu se chopil Carcassonne, ale teď už přebírá iniciativu Averansom. Startovní číslo 3 ze stáje CK Martin Tour. Averansom teď společně s Carcassonnem na prvních dvou místech. Na třetí pozici následuje za tímto tandemem Šáky a společně s ním je tam potom Budapest. Dále následují na páté, šesté pozici za nimi Mou a je tam pak několik délek odstupu. Charnela je tam u Budapeste zhruba na pátém příčce. Koně v polovině lahovického oblouku a Averansom stále ve vedení. Na druhé pozici je to teď Carcassonne, na třetím místě následuje Šáky, na čtvrté pozici je potom změjšku Charnela, dále pak na pátém místě Budapest, koně točí do cílové roviny. Posledních 600 metrů Marcio je tam stále v tom druhém sledu zhruba na třetím, čtvrtém místě. Averansom v čele dostihu 400 metrů do cíle, Averansom na první pozici, Carcassonne na druhém místě, Marcio na třetí pozici, změjšku útočí na čtvrté příčce Budapest, na pátém místě pak následuje Mou a Asiak u bariéry. 200 metrů před cílem je to ale stále Averansom. Averansom ze stáje CK Martin Tour je v čele dostihu, na druhém a třetím místě bojují u bariéry Carcassonne a zvnějšku Budapest, Marcio čtvrtý, Asiak pátý. 50 metrů před cílem je to Averansom s dostatečným náskokem před Budapestem. Averansom vítězí, Averansom první, Budapest na druhém místě, třetí Carcassonne, čtvrtý Marcio, na pátém místě Asiak. Viděli jsme dnešní druhý dostih.